Empatie. To je vlastnost, která se nedá moc naučit. Máte okolo sebe lidi, kteří jsou empatický? Já třeba moc ne. Doteďka si vybavuju situaci, kdy jsem byla naprosto vyčerpaná, unavená, těsně před vyhořením a tchýně mi přišla říct, že bych měla ještě vyplet nějaký záhon a dát si někdy nějakou mašličku, aby to vypadalo líp. A tady v té situaci, kdy vy víte, že nemáte sílu vůbec na nic a nějaký záhon vás absolutně nezajímá, byste tyto lidi nejradši poslala někde k šípku. Ale oni za to nemohou. Oni opravdu se neumí nacítit na to, jak vy se cítíte. Proto je fajn si pozvat domů v těchto chvílích někoho, kdo vám bude rozumět.